Dnešní videopohlednici vám Copper Divers posílají z naší oblíbené zimní aktivity s potápěním pod ledem. Pokud se o potápění pod ledem chcete dozvědět víc, pusťte si 13. epizodu našeho podcastu Pod vodou. No a pokud vás láká natolik, že byste ho chtěli vyzkoušet, pak neváhejte a přihlaste se do kurzu dřív, než roztaje led.